Dobrý den, slyšíme se, je to... Myslím, že i bez toho. Může bez toho teda? Můžete nahlas. Já budu mluvit nahlas. Oni tak chtějí k tomu nahrávání, já bych jinak na to. Ale já budu mluvit hodně nahlas, to se nebojte. Dobrý den, já vás tady vítám na mé prezentaci. Ráda bych se vám znovu představila. Mé jméno je... Mám to vyfnout. Mé jméno je Radka Křivánková, zastupuji vydavatelství Emerald Publishing a dnes jsem si pro vás připravila prezentaci, která je na téma publikování, právě co jste dala nějaké novinky, nějaké zajímavosti ze světa našeho vydavatelství, takovou podporu autorům, jak připravovat akademický článek, nějaké typy zákulisí, jak se na to koukáme my jako vydavatelský dům. Já samozřejmě tu stojím před vámi z pozice zástupce vydavatelství z pohledu jakoby reprezentativního, z pohledu prodeje. Nicméně jsem u nás ve vydavatelství už více jak 10 let a ty zkušenosti mám nejenom, že se stýkám s autory, s recenzenty, s našimi i vydavateli, redaktory i editory našich časopisů. Takže ta zkušenost moje nejenom z toho pohledu takhle, jakou mám zkušenost jakoby osobní s nima, tak i potom zpětnou vazbu od lidí, kteří publikovali u nás a kteří potom takhle díky té zpětné vazbě potom mohou mi nějakou informaci poskytnout. Pokud budete mít jakékoliv dotazy, tak se určitě zeptejte. Pokud případně bych nevěděla, tak budu dotazy delegovat na mé kolegy a zpětně bych vám potom tu odpověď zaslala. Prezentace vám bude k dispozici, je tam spousta odkazů, na které odkazuji, takže si nemusíte dělat poznámky, co se týká těch odkazů. Velmi ráda vám k tomu pošlu ještě další informace, které najdete nejenom na našich stránkách, ale i takovou doporučenou další literaturu, kterou vám ráda k tomu poskytnu, kterou budete moct případně samozřejmě i poskytnout vašim autorům nebo uživatelům, kteří by chtěli využít dále tu prezentaci. Tak. Dnešní prezentace bude obsahovat něco maličko seznámení s Emerald, abyste věděli, kdo před vámi stojí a co my vydáváme, co my publikujeme. Podíváme se na to, jak začít s publikováním, jak si připravit ten akademický článek, co je vlastně to, co ti editoři, recenzenti hledají. Malinko se podíváme na hodnocení časopisu a kam to směřuje. Praktické tipy, jak psát akademickou publikaci a umění revize a korekce vašeho článku. Uvedla bych nás jako akademického vědeckého vydavatele, který vydává nejenom časopisy, ale i knihy, případové studie, a to více než 330 zemích, kde působíme. Máme mnoho našich zákazníků, kteří jsou nejenom naši předplatiteli, našich časopisů, ale právě z těchto institucí pocházejí autoři, recenzenti, editoři našich časopisů. Emerald je primární vydavatel. Znamená to, že všechny naše publikace, všechno, co my vydáváme, vlastníme. V takovémto případě neodkupujeme opravdu obsah od nikoho jiného, ale všechno, ke všemu máme autorská práva. Je to důležité vidět pro vás jako buď to budoucí autoři, nebo například někdo, když se vás ptá, kde publikovat, jak si maličko rozvrhnout, jak poznat vlastně ty hodnoty a co to znamená být primární vydavatel a to, že ty autorská práva vlastní ten vydavatelský dům. Je to na jednu stranu jistota pro toho autora, že ví, že někdo za něj bude bojovat v případě třeba plagiátorství nebo v nějakém pokusu třeba o, že někdo nelegálně kopíruje danou práci. My samozřejmě snažíme se distribuovat danou práci, jak jsem říkala, v tom nejširším možném světle a dát výzetí dál vlastně uživatelům, kteří si předplácejí naše zdroje. Emerald vydává nejenom časopisy, ale jsou to také, jak jsem říkala, knihy, knižní série, všechno je to v podobě už nyní e-booků,
a také vydáváme kolekci případových studií. Povím vám něco maličko o každé té části, abyste věděli, že pokud váš zájem nebo zájem vašich uživatelů bude publikovat časopisy, tak abyste dokázali odkázat na portfolio našich časopisů, ale samozřejmě knižní série, i knihy, monografie, nějaké textbooky, různé tyhle ty typy všech těch knih nebo e-knih Emerald také vydává, takže pokud byste třeba měli od někoho ze svých kolegů námět na knihu, knižní sérii a tak dále, tak určitě rádi se o takovéhle možnosti pobavíme. Případové studie jsou další typ, který my vydáváme, který je důležitý pro praktické vyučování témat na školách a je hodně, hodně populární. Když se podíváte na vyučování a na obsahovou stránku vysokých škol, tak převládají oblasti managementu. Jsou to různé typy managementu a management, ač to vezmeme z toho širokého úhlu pohledu, je něco, co lidé prakticky dělají. A na to, aby mohli vidět, jak uplatnit teoretické poznávky v praxi, jsou právě určeny praktické případové studie, které jsou často psány základním textem, popisem té případové studie a doplněné právě těmi učebními poznámkami, například další doporučenou literaturou, grafy, obrázky, samozřejmě otázky k té dané případové studii, doporučení třeba pro jaký level studentů se daná případová studie hodí, jestli je třeba doporučená pro zadání nějaké práce, nebo za jaký krátký časový úsek se daná studie třeba dá učit v hodinách. Takže tohle je určitě systém výuky a často vlastně učitelé využívají své případové studie, tak rádi i publikují dané případové studie. Emerald jako vydavatel se specializuje, dalo by se to tak říct, ve 13 tematických okruhách. Mezi nimi jsou samozřejmě finance, ekonomika, business, management strategie, ale i lidské zdroje, více jako social science a humanities. Máme tady tyto kolekce rozdělené na management kolekce a specialist, speciálně zaměřené kolekce, které se týkají například knihovnictví a informační studie, informační znalostní management, ale taky zdravotnictví a nějaká sociální politika. Potom jsou tam samozřejmě taky techničtěji zaměřené kolekce, jako je kolekce engineering nebo kolekce operace, logistika, hodnocení kvality, ale i ekologie nebo environmentální studie, nebo i obory, které jsou spjaty třeba s internetem, počítači a vůbec takovou tou informační vědou. Takže to jsou oblasti, v kterých my publikujeme, jak jsem říkala, jak časopisy, knížky, tak případové studie. Spoustu autorů zajímá, a je to samozřejmě dáno i ohodnocením těch daných článků, které z těch časopisů jsou hodnoceny, indexovány v různých typech hodnotících žebříčkách. Samozřejmě v každé zemi se koukají na jiné hodnotící žebříčky, ale v České republice ty hlavní dva jsou samozřejmě od Clarivate Analytics, Rim of Knowledge, a nebo potom Scopus od vydatelství Elsevier. Emerald má více jak 260 titulů indexovaných v těchto dvou hodnotících žebříčkách. V detailech je to 58 časopisů, které jsou indexovány v Current Content a mají Impact Factor a 254 je jich teďko hodnoceno ve Scopusu. Pro další informace, které jsme vytvořili na podporu uživatelům, autorům, knihovníkům nebo i výzkumníkům, jsme rozdělili maličko naše dvě stránky, aby právě nedocházelo někdy, ne k mystifikaci, ale někdy, když hledají uživatelé plné texty, tak se pouze zajímají o to, jak dojít k plnému textu, jak ten článek potom použít pro svůj výzkum, pro svoji práci a tak dále. Ale často hledají právě i druhotné informace, které jsou určitě užitečné, ale někdy ty informace
byly na té jedné stránce dokupy, proto jsme se rozhodli rozdělit tuto stránku Emerald Insight, jak byl vždycky název naší platformy, kde se vždycky hledal plný text, tak to zůstalo, ale rozdělili jsme stránku emeraldpublishing.com, kam jsme umístili, jim říkáme zóny, je to zóna pro uživatele, jako jsou ty výzkumníci, vás jako knihovnice, inženýry a tak dále, i pro studenty, kde můžete nalézt spousta informací a v rámci té prezentace i často odkazuju právě na tuto stránku a určitě je vám celá k dispozici, takže můžete se podívat na ní, kde najdete spousta dalších informací. Standardy, které byste měli očekávat od kvalitního vydavatelského domu, abyste věděli, o co se opřít, a i věci, které, pokud byste se například rozhodli publikovat s některým z jiných vydavatelů, nebo třeba i menší vydavatele, abyste si uvědomili svoje vlastní jakoby, práva, která potom máte s nakládáním vaší práce. Všechny naše časopisy, ale i další publikace, jako jsou případové studie i knihy, jsou takzvaně double blind peer review, což je samozřejmě systém dvojitého, ale slepého hodnocení té dané práce, kdy autor neví jméno recenzenta a recenzent nezná jméno autora, aby právě byla garantována kvalita té publikace a ne právě že na základě třeba známějšího jména toho autora a tak dále. Publikování Emerald je zcela zadarmo. To znamená, že pokud máte příspěvky nebo víte, že vaši uživatelé, kantoři, vyučující mají příspěvky a budou je chtít poslat do Emerald, tak publikování je u nás zadarmo, není nijak limitované. Tohle samozřejmě nespadá pod publikování Open Accessu. Open Access publikování mám potom v prezentaci zmíněno později. Emerald je kompatibilní se zásadami transfer. To je v postupu, kdy samozřejmě odkoupíme nebo nově vydáváme časopis. My se samozřejmě snažíme získat i ty archivní data, abychom nabídli vlastně výzkumníkům, uživatelům ten plný obsah toho daného článku, aby se potom ten uživatel opravdu dostal těm prvopočátkům toho výzkumu, aby mohl pokračovat v tom svém výzkumu. V boji proti plagiátorství používáme software Authenticate, kteří využívají jak naši recenzenti, tak naši editoři, aby případně odhalili buď to plagiát toho daného třeba autora, nebo naopak, aby jsme třeba zjistili, jestli někdo nepoužívá plagiáty našich autorů. Jsme členy COPE, což je Committee of Publishing Ethics, a těmito standardy a pravidly se řídíme. To znamená, že pokud by vás zajímalo něco dopodrobna z této asociace, tak vám ráda zodpovím. Emerald je Romeo Green Publisher, tohle už je vlastně určitý level open accessu. Znamená to pro vás, jako pro autora, že vy můžete nakládat určitým způsobem s vaší prací. Ti vydavatelé jsou různě rozděleni podle barev a ta zelená, ta řada je vlastně to, že vám nabízíme tu největší flexibilitu s tím vaším článkem. Vy jako autor například si můžete tu svoji práci publikovat na svých stránkách, pokud bude správná reference tam, kde se originální článek vlastně bude vydán. Máte možnost si ten daný článek vlastně uložit do repozitáře vaší instituce. Samozřejmě je to na základě váš jako práva autora, ne, že třeba například univerzita by chtěla ten článek automaticky si uložit. Jo? Vychází to od vás, jakože vy máte to právo samozřejmě instituci poskytnout, nebo vy máte právo si svůj článek, svůj příspěvek uložit na svých stránkách, ale vždycky s tím správným odkazem, kde se originální článek vlastně je vytištěn. Tato verze vlastně Green Publisher znamená i to, že můžete použít jak preprintovou, tak i postprintovou verzi toho článku. Jo, ta preprintová je ta verze toho článku, kterou vlastně vytvoříte a ještě neprošla tím recenzním řízením, ale i tu plnou postprintovou verzi toho článku. Jediný detail, že vlastně nesmí být ta finální verze tak, jak bude publikován Emerald. To znamená, musí být použit například jiné písmo, není to v PDF-ku, není tam například, já nevím, to logo Emerald. Je to ten text sám o sobě, který je už proběhl už tím recenzním řízením, nicméně není to ta forma taková, která je publikovaná v Emerald. Určitě. Embargo tam je 6 měsíců.
6 měsíců. U některých časopisů máme až 12, ale to jsou výjimky, standardně bývá 6 měsíců. A to se může být ta finální vydaná verze z logerinta? Ne, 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 ta posprintová. To znamená... Jo, ne, já si myslím, to embargo už potom. Jo, ne. Jo, pak, ano, pak můžete. No, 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 do repozitáře, ano. Tu finální emirátskou verze? Ne, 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 ne. Posprintová verze znamená, že to je finální verze textová. Takže po uplynutí embarga pouze třeba tu wordovskou verzi. Ano. Jo, jo. Ano, ano. Taková může být uložena na vašich stránkách, případně. Ne, ne, máte pravdu, teď tam zrovna se rozjeli. Tak. Samozřejmě těch standardů nebo společností, s kterými spolupracujeme, je více. Já jsem tady dala některé standardy, které byste očekávali, samozřejmě, s kterými vydavatelský dům spolupracuje. Na jednou stranu to jsou samozřejmě rozhraní uživatelů, jak se dostat, autentifikační rozhraní. Samozřejmě to jsou i formáty, v jakém jsou naše publikace k dispozici, například i knížky, že jsou v EPUBu, tak samozřejmě jsou to i vyhledávače, například Exlibris nebo Semon, ale samozřejmě EDA i ostatní. A nebo i metody, jakým způsobem lze exportovat citace pro vaše další práce, jako je Crossref nebo Endnote a tak dále. Těch standardů je samozřejmě spousta, nebo i exportování dat ve formátu MAR21, MAR Records. Tak, tady jsem ještě chtěla zmínit publikování těch případových studií. Jak jsem říkala, čím lepší případová studie, tím lepší má doplněné ty poznámky k výuce, které takhle ucelují tu oblast výuky a mohou vlastně nabídnout těm studentům nejlepší možnou věc, jak pochopit tu danou látku. Takže případové studie je něco, co už je to samozřejmě nějakou dobu publikuje i Emerald. Pokud byste chtěli jakémukoliv ještě tématu, třeba víc k článkům, víc k publikování případových studií nebo víc k publikování třeba daných knížek, tak vám určitě ráda poskytnu bližší informace, ale v rámci této prezentace jsem se to snažila nějak shrnout. Tak, teď už se podíváme na průvodce publikováním a začneme asi tím nejzajímavějším a tím nejdůležitějším, co editoři a recenzenti hledají. Samozřejmě oni hledají v prvé řadě něco originálního. Každý editor se podívá na ten svůj časopis a nebude chtít publikovat něco, co už se na stránkách daného časopisu objevilo několikrát. To znamená, že bude hledat nové řešení, nové zpracování těch výsledků. Je to samozřejmě na rozhodnutí potom toho editora, jestli zváží, že ty nové výsledky už jsou natolik jakoby nové, že bude chtít pokračovat v tom daném článku. Někdy se může stát, že samozřejmě daný článek nemá, nebo je tak rozsáhlý a ta práce se právě potřebuje publikovat třeba ve více článkách, tak se dá dohodnout třeba i s editorem, že daný článek se třeba rozdělí na dva nebo tři příspěvky. I takovéhle možnosti jsou, že vlastně potom ten editor s tím souhlasí. Důležité samozřejmě je, aby ten článek byl relevantní k tomu danému časopisu. Hodně často se stává opravdu, že ten článek neprojde do toho časopisu právě proto, že není relevantní k danému časopisu. Postavení vaší práce. Samozřejmě Emerald publikuje články, které jsou nejenom, že Emerald je britský vydavatel, takže samozřejmě máme časopisy z Velké Británie, ale máme časopisy a články z celého světa. Pro každého by mělo být důležité, aby si uvědomil, když vy napíšete článek z vaší oblasti, přímo specificky zaměřený třeba na poměry v Brně, proč by někdo v Austrálii měl mít zájem takovýhle článek číst? Jak může vlastně spojit ten výzkum, buď to vlastně vzít tu teorii, metodologii zpracování výzkumu, nebo může vlastně ty výsledky nějak ověřit, jestli jsou shodné s těmi výsledky, které třeba oni dělají tam, ale aby tam nějakou formou byla ta vazba na ten okolní svět.
A jak jsem říkala, Emerald je vydavatel, který se hlavně zaměřuje na oblasti management. Je to samozřejmě management z úhlu pohledu třeba logistiky, management z úhlu pohledu knihovnický a informačních věd, ale je to právě to, aby tu teoretickou věc mohl někdo uplatnit v praxi. Metodologie výzkumu, samozřejmě si jsou platné a objektivní závěry, srozumitelnost, struktura a kvalita psaní. Určitě je důležité, pokud ten autor má nějakého kolegu nebo někoho, s kým si může nechat jednak svoji práci zkontrolovat, jestli ta struktura je jasná. Často býváme velmi blízko naší práce a nevidíme třeba chyby, které třeba ostatní vidí. To znamená, že i když je často bývá třeba článek psán více autory, každý autor má jiný styl, jiný druh psaní. Je potom důležitý, aby ten článek četl, jako by ho psal jeden člověk. Jak jsem říkala, teoretické a praktické uplatnění. Emerald tomu říkáme the so what factor. A jako co s tím? Jak může někdo tu danou informaci uplatnit? Buď to dále výzkumu, nebo přímo v praxi. Protože člověk nesmí zapomenout, že ač je to akademická literatura, tak akademická literatura je předplácena nadnárodními firmami, mezinárodními firmami, ministerstvy a spousta lidmi opravdu z praxe. A ti právě potřebují pochopit, jak mohou tu danou informaci využít v současném světě. Aktuálnost a relevance zdrojů a citací. Taky velmi důležitý bod, protože někdy autoři opomínají třeba současný výzkum, který buď to může třeba pozměnit ten výzkum toho daného autora, nebo prostě ten autor si vůbec není vědom, že nějaký takovýhle výzkum je, který by měl právě zahrnout do té publikace. Takže ten recenzent často třeba odkáže toho autora zpátky na jeho publikaci. Já sama mohu říct, že se mi to stalo v nějaké době, protože jsem dopisovala svoji práci a opomněla jsem taky jeden zdroj a byla jsem ne opomenutá, ale byla jsem, dá se říct, i napomenutá, že jsem určitý článek zapomněla a samozřejmě ten článek mi potom pomohl maličko se na tu věc podívat jinak. Takže se to může stát a ti recenzenti potom dokážou v takovéhle podobě pomoct. Mezinárodnost a globální zájem. To je to, jak jsem říkala, aby vlastně váš příspěvek měl potom smysl pro někoho, který například z Indie nebo naopak. Často třeba časopis, který má název, který se třeba zdá, že pro vás nebude relevantní, že to jsou třeba poznatky, já nevím, jak bych to řekla, třeba z Malajzie, nebo z Číny, nebo z Indonésie, ale právě naopak ty výzkumy, které vycházejí z těch jiných měst nebo z jiných aktuálních jakoby toho dění, mohou poskytnout ten nadhled, ten správný směr pro tu vaši práci. Dobrý nadpis, klíčová slova a dobře napsaný abstrakt. Tyhle to jsou určitě taky důležité věci, které ještě zvlášť jsem se rozhodla je probrat. Když bychom se podívali na ten úplný začátek, máte samozřejmě nějaké své téma, buď to máte ten příspěvek už napsaný, tak teď samozřejmě kde ho publikovat. Podívat se samozřejmě kde publikovat, bude často dáno třeba vaší, buď to oddělením, fakultou nebo univerzitou, která vám určitým způsobem diktuje, že třeba ten článek musí být buď to ve Scopusu, nebo prostě musí být current content, tak samozřejmě už si nějakým způsobem eliminujete a filtrujete ten seznam těch publikací. Ale samozřejmě důležité je, když už takový časopis najdete, abyste se opravdu podívali na ty kritéria. To je úplně prostě asi začátek všeho, abyste si prošli kritéria toho daného časopisu. Ty kritéria samozřejmě začínají už jenom tím, jak dlouhou časovou osu vy víte, že máte a jak dlouhou časovou osu byste měli vědět, zabere publikace a vydání daného příspěvku. Pokud víte, že musíte publikovat určitý počet článků, já nevím, do 2 let, tak si zřejmě třeba nebudete vybírat časopis, který má ten nejvyšší impact faktor, protože víte, že ta doba, za kterou se ten článek publikuje, se třeba může pohybovat i v okolí 2 let. Jo. Když se podíváme, jak ten publikační proces začíná, vy si vlastně vyberete ten časopis, odešlete ten plný text do daného časopisu, editor
se podívá na ten příspěvek, projde základní takové hodnocení toho, toho článku a rozhodne, jestli ho buď to přímo zamítne, protože nesplňuje ty dané požadavky, anebo jestli najde vhodné recenzenty k první recenzi dalšího příspěvku. Recenzent má okolo 7 až 9 týdnech, v kterých musí tu recenzi provést. Potom vlastně dostane zpátky editor nějaké doporučení, jestli ten příspěvek určitým způsobem poupravit, nebo například i návrh na, na zamítnutí. To znamená, že se koukáme okolo 3 měsíců, než vůbec dostanete zpátky první ohodnocení od recenzenta. Pak záleží na vás, jak hodně nebo jak značná část se musí poupravit, pozměnit, doplnit a tak dále. A kdy vy ho pošlete zpátky, pak jde na druhé čtení. To znamená, že se koukáme minimálně už na dalších 3 měsíce, když to spadneme, tak už jsme kolem 6,5 měsíce. A to je taková úplně, úplně nejkratší doba, kdy se opravdu můžete koukat, že ten váš článek bude publikován. 6, 7, 8 měsíců, nejkratší doba. Ale reálně se koukáme třeba 8, 9 měsíců a víc. No, u Emerald časopisů. Stalo se vám, že jste měl publikován rychleji u nás? Jo, tak mám fakt, který jako ta recenzní trvala asi pasadu 2 měsíců. Super, super. Jako vydání samozřejmě až přišlo pořadí, ale jako čekání na recenzní posudky asi 2 měsíce. To je dobře, protože já říkám, jakoby máme ty krajní jakoby limity a snažíme se je prostě nepřesáhnout a snažíme se prostě korigovat recenzenty, aby nepřesáhli, protože víme zkušenosti právě autorů, že článek pošle, a 3 měsíce se ani vůbec nic neděje. Není ani zpětná vazba, nebo se 3/4 roku nic neděje. A ten autor vlastně potom neví, co s tím článkem dá. Takže pokud v tu chvíli prostě je dostatek recenzentů a ti recenzenti jsou takhle jakoby ohební, tak je to určitě dobrá zpráva, že ten článek jakoby je publikován mnohem dříve. A vy víte, že to vyberáte externím nebo interním vydavatelstvím? To vlastně jsou všechno externí lidé. Vemte si, že třeba vy jako autor jste specializovaná v určité oblasti, napíšete publikaci a hnedka na základě toho, že vy máte takovéhle zkušenosti, můžete být, a často to tak bývá, budete zpětně dotázána Emerald, jestli byste byla ochotná být recenzentem, pokud bude článek podobně zaměřený, protože vy jste potom ten expert v té oblasti a budete moct takovýhle článek ohodnotit. Takže ti recenzenti jsou externí lidé, ano. A často to právě bývá, že ten autor se potom zařadí do seznamu těch recenzentů a pokud takový příspěvek přijde, tak je požádán, aby se stal recenzentem a záleží samozřejmě na něm, jestli to přijme nebo ne. Takže pokyny pro autory. Důležité je rozsah a typ publikace. Pokud publikuji případovou studii, daný časopis prostě nepřijímá případové studie, je nevhodný. Pokud daný časopis má rozmezí 4000 až 6000 slov, což je velmi krátký příspěvek, a má příspěvek v délce 8000 slov, není šance, aby se takový příspěvek prostě do toho časopisu dostal a musí být zkrácen, přepsán, případně domluva s editorem, že se rozdělí na dvě části a tak dále. Ale ten daný příspěvek musí splnit kritéria pro ten daný časopis. Styl citací a tak dále. Styl citací v Emerald je harvardský systém. Komu poslat vaši práci? U většiny časopisů, dá se říct, skoro už se to blíží ke 100% našim časopisům, je takzvaný Scholar One manuskript, kdy automaticky stáhnete váš příspěvek a ten článek už jde přímo do toho manuskriptu. Je to velmi transparentní a flexibilní systém, kdy vy vlastně vidíte, v jaké fázi toho recenzního procesu ten váš článek, ten váš příspěvek je. Jo. A díky tomu potom, když víte třeba, jaké období by ten recenzent měl mít na ohodnocení toho článku, když ta doba se třeba už rozšiřuje, zvolitko nedávno jsem měla paní z Ostravy, která mi říkala, že furt vidí, že ten článek prostě sedí u editora, ale už by měl být dávno u recenzenta, tak jsem kontaktovala editora a on mi řekl, ano, my jsme bohužel v tom systému nepřeškrtli správně, článek už je dávno u recenzenta a během týdne se potom dostala zprávu i v rámci takhle pro toho autora, že ten článek jakoby s těmi recenzními posudky se vrátí zpátky. Jo. Takže nejenom, že ten autor opravdu vidí, kde je, ale může třeba i na to reagovat. Takže i tohle to je možnost.
Ale může se stát, že někdy ten časopis, který je třeba nový u Emerald, nebo ten manuskript scholar ještě nemá nastaven, takže bude třeba vyžadovat, abyste ten příspěvek poslali přímo editorovi. Nebo pokud to nebude samozřejmě časopis u Emerald, ale bude to kdekoliv jinde, tak se podívejte, abyste viděli, komu správně ten příspěvek poslal. Tip, který někteří z našich redaktorů vám jakoby doporučují. Pokud si třeba nejste jistí například správným výběrem toho daného časopisu, můžete vlastně oslovit naše buď to editory nebo redaktory a napsat jim, že máte tento příspěvek, jestli je vhodný pro daný ty časopisu, nebo jestli například by nevěděli o jiné publikaci, kde by ten příspěvek byl vhodný. Všechny naše časopisy mají plně dostupnou editorskou radu, kde najdete buď to minimální kontakt na redaktora, anebo i kontakty na jednotlivé editory nebo regionální editory. Takže určitě ty kontakty tam jsou a pokud byste si nebyli jisti, tak můžete i takovouhle formu využít. Důležitá informace, kterou vždycky naši redaktoři připomínají, přičíst aspoň jedno, dvě čísla daných časopisů, abyste opravdu věděli, že váš příspěvek nějakou formou komunikuje s tím daným časopisem a že se opravdu hodí do toho časopisu. Tak, struktura článku. Tohle je základní struktura akademického článku. Nějaké praktické tipy. Článek je psaný v trpném rodě, pokud pravidla časopisu neurčují jinak. Máte tady takový odkaz na příspěvek profesora Turkmana. Profesor Turkman je profesor vyučující na Ekonomické univerzitě univerzitě v Lublani a on publikoval mnoho svých příspěvků už v indexovaných časopisech, takže to je velmi, velmi zkušený autor. A sepsal takový guide, taky takovou prezentaci, jak publikovat akademický článek. Takže on maličko bral ode mě, co jsme vlastně měli prezentaci a já jsem si dovolila použít jeho. Takže takovéhle spolupráce. Takže se můžete podívat na další typy, co říkají zkušení autoři, jak publikovat akademickou práci. Nadpis. Když se vy vžijete do role ne teďkon autora, ale někoho, kdo hledáte ten text, kdo hledáte ten správný příspěvek, který vám pomůže ve vašem výzkumu, tak je důležité, jak je správně napsán nadpis. Snažit se ten nadpis dát opravdu výstižně, osvobodit ho od obecných frází, které pouze přidávají slova, jako je study on, action off. To jsou slova, která tam třeba úplně zbytečně nemusí být přidána, pokud to není nezbytné. Použít opravdu známá klíčová slova. Ne novotvary, které jsou třeba, nebo nově stvořená slova, nebo zkratky, které ne vždycky jsou známy ostatním uživatelům. Citace kompletní a ve správném stylu. My jsme dělali takový interní průzkum a zjistili jsme, že nejvíc stahované články mají 8 slov v nadpisu. Nejméně stahované články mají více jak 20 slov v nadpisu. Porovnání si udělejte sami. Výstižný nadpis, výstižný abstrakt, jakou formou bude psán článek a článek, který se nedokáže vyjádřit ani vlastně v nadpisu. Abstrakt. Emerald byl jedním z prvních vydavatelů, který vytvořil takzvaný strukturovaný abstrakt. Ten abstrakt je přímo takhle rozdělen, jak ho mám tady ukázáno na tom slajdu, purpose neboli záměr toho článku, design neboli metodologie, jaké jsou výsledky a diskuze vyplývající z daného výzkumu. Samozřejmě nějaké vyloučení nebo příští kroky, research limitation implication, jak jsem říkala, a co jako the so what factor, praktický dopad na společnost vašeho příspěvku, a nebo i dopad na společnost, politiku, pokud můžete samozřejmě takový
váš příspěvek má takovýhle možnost vlastně ovlivnit. A samozřejmě originalita. Co je vlastně novou hodnotou vašeho příspěvku? Na základě vlastně strukturovaného abstraktu, který je psán v 250 slovech, ten uživatel, který hledá ten plný text, opravdu může dobře orientovat, jestli hledá třeba určitý způsob, jakým ten výzkum byl dělán, jestli se třeba jednalo o kvalitativní, kvantitativní studii, a nemusí sálo dlouhé procházet jednotlivé stěny toho článku, ale opravdu to jednoduše vidí v tom abstraktu. Strukturovaný abstrakt můžu doporučit na základě samozřejmě doporučení našich redaktorů kdekoliv jinde. U Emerald je to nutnost, kdekoliv jinde doporučuji jako velmi přehledný systém, protože takhle vypadá abstrakt, který není psán strukturovaně a je to psán abstrakt v jednom paragrafu. Tady jsou přímo recenze našich recenzentů, který vlastně říká, že to něco maličko jako typy, nějaké další typy pro publikování. Maličko jsem samozřejmě tu svoji prezentaci, jak jsem říkala, zkrátila, takže jsem vzala jenom pár důležitých věcí. Samozřejmě vysvětlení nějakých specifických zkratek nebo termínů hnedka vlastně v úvodu jako prezentace toho vašeho výzkumu. Introduction se píše spíše v přítomném čase, popisování aktuální situace v oblasti řešeného výzkumu. Pokud jste publikovali vaši práci někde třeba v rámci konferenčního příspěvku nebo navazujete na vaši dřívější práci, odkažte se na svoji dřívější práci. Nejenom je to na navázání kontaktů, ale určitou formou je to vlastně opravdu prezentace vaší práce, takže tohle se píše v úvodu. Literature review, vlastně část, kde popisujeme, jak je náš výzkum spjat s výzkumem dané oblasti. Důležitá informace, kterou vždycky naši editoři říkají, že tohle to není zkouška. V této části se nesnažíte ukázat recenzentům, že jste četli úplně všechno k dané problematice, ale že opravdu referencujete a citujete pouze zdroje, které jsou relevantní k vaší práci. A tip, aby se autoři vyhýbali takovýto větám, jako je long time experiences have pointed out, nebo according to author's experience. Jsou to vlastně věty, které neurčují přesně, který autor a jakou myšlenku tím říkal. To znamená, že se neodkazujete přesně na konkrétní zdroj a recenzenti takovéhle věty nemají rádi. A nebo samozřejmě i self-referencování, to znamená popisování vlastně svého vlastního článku. Samozřejmě budete třeba navazovat na svoji dřívější práci, nicméně nebudete se v rámci literature review odkazovat neustále na svoji dřívější práci, ale budete se odkazovat na práci i ostatních v daném kontextu. Tak. Referencování, jak jsem říkala, Emerald využívá k referencování systém hrvatský. Je tady jednoduchý návod, jak určité typy publikací správně referencovat. Etika publikování. Etika publikování mezi vydavatelskými domy je relativně dost závažný problém a často se stává, že tak autoři nečiní, což vydavatelé nemají moc rádi, a tak se snaží hlásat tu správnou osvětu, jak by to mělo být. Ale chápu, že prostě někdy, když pošlete článek a opravdu nemáte zpětnou vazbu, tak někdy není šance. Ale ptala jsem se v takovém případě, když třeba pošlete článek a opravdu se vám ten recenzent nebo se vám ten vydavatelský dům neozve, tak mi vlastně bylo doporučeno, že by bylo určitě lepší nějakou oficiální formou komunikovat s daným vydavatelským domem a říct tím, že prostě ten váš příspěvek už nechcete v tom daném vydavatelském době mít publikován a že si přejete ho poslat do jiného domu. Aby se prostě nestalo, že ten článek tam prostě někde je, a například se může i stát, že daný recenzent pracuje pro více vydavatelských domů.
Pokud by ta práce byla velmi specificky zaměřená, tak najednou se může stát, že byste dostali vlastně ten příspěvek dvakrát a vy jako recenzent určitě nebudete jako rádi z téhleté praxe. Ale jak říkám, pokud by, právě že jsem měla už takový dotaz, co mám ale dělat, když prostě půl roku mi nikdo nedá vědět, jo, jestli ten článek se někam dostal, jestli je někde, tak vlastně bylo doporučeno, abyste prostě aspoň nějakou oficiální formou informovali, že to prostě to recenzní řízení, že aspoň chcete vědět, kde jste, anebo že ho prostě berete zpátky, že si přijete poslat příspěvek někam jinam. Oznámit střet zájmu, to znamená, že pokud píšete vaši práci o dané instituci a v dané instituci pracujete. Plagírování vlastní práce a souhlas s publikováním například rozhovoru nebo případové studie nebo nějakých informací z dané instituce. A získání souhlas od všech autorů, kteří se podílejí na vašem příspěvku. Stávají se případy, kdy autoři pošlou příspěvek nám a potom se ozve další autor, který se domáhá toho, že on je klíčovým autor daného příspěvku a že musí být uveden. A v takovém případě to potom opožďuje tu publikaci a my musíme vyřešit tyhle ty autorské záležitosti dříve, než ten článek je publikován. Další důležitá sekce je sekce copyright. A samozřejmě objasnění si a získání souhlasu písemného souhlasu od majitele autorských práv, že můžete použít text nebo obsah, který jste sami nevytvořili. Možná jste slyšeli o takzvané STM asociaci, kterou zahrnuje i Emerald. Pokud ne, tak se jedná o asociaci, kde je mnoho vydavatelských domů, ale i mezinárodních organizací, které si odsouhlasili, že pokud ta část, kterou například parafrázujete, nebo data, která vlastně píšete v daném textu, je pouze v malé míře, tak můžete úplně jednoduše prostě referencovat. Ano, autor Blacksmith tvrdí, že a správně uvedete referenci. Pokud byste ale vzali například 3 nebo 4 jeho tabulky a celé je vlastně vkládali do vašeho příspěvku a ta část buď do toho textu nebo těch grafů už by byla větší než dovolené množství, tak už byste museli žádat majitel autorských práv, což samozřejmě Emerald, v případě je vždycky Emerald, není to ten autor, ale samozřejmě pokud je to nějaký autor, který si to publikoval někde sám, tak musíte kontaktovat jeho, že budete publikovat jeho data ve vašem příspěvku. No. Můžu jenom k tomuto dotaz? No a jenom přemýšlím, že třeba podle českého autorského práva, pokud řádně citují, tak můžu převzít fotografii, tabulku, cokoliv po svého textu, pokud toho řádně uvedu referenci. No pokud je to malé množství, tak ano, ale tady se jedná o velké množství, protože ta STE asociace stanovuje, že je to 500 slov z jednoho příspěvku, anebo maximálně 800 slov z celého časopisu. Takže je to takhle tam přesně na definu? Oni to tam takhle mají. A 500 slov je plus minus brán jedna stránka. Jo. Takže pokud je to celá čistá stránka textu v rámci jednoho článku, anebo maximálně 800 slov z celého časopisu, tak nemusíte, tak stačí prostě čistě referencovat. V rámci tabulek a grafů si myslím, že tam je 5 v rámci jednoho příspěvku, anebo maximálně 8 v rámci celého časopisu. Pokud by to bylo víc, tak byste měli žádat majitele autorských práv o tom, že publikujete. Často se tak stává třeba právě u publikování knih, kde samozřejmě se kopíruje víc, takže potom ti majitelé musí žádat. Ale ono, jakoby, jak jsem říkala, malé množství, ale ono je to relativně dost, protože těžko do příspěvku, který má třeba 40 slov, budete kopírovat 500 slov někoho jiného. Jo? To už je, takže se proto říkám, tak když kopírujete, já nevím, fotku, obrázek, je to 1, 2, tak nemusíte žádat. Jo? To opravdu už jsou relativně značné množství těch dat, které byste používali od někoho jiného. Emerald vytvořil takový jednoduchý checklist a permission request form. Ten checklist je takový jenom, pokud píšete příspěvek, abyste si opravdu řekli, ano, použil jsem data někoho jiného, ano. Použil jsem v rámci omezené množství, ano. Použil jsem víc, ne, musím žádat. Pokud byste potřebovali žádat Emerald, tak tady máte přímo formulář, který potom zašlete naší mé kolegyni, která má na starosti vlastně tyhle ty permission. STM Association, ona platí na Česku, jako
Tam jsou zahrnuty, dalo by se říct, skoro všechny vydavatelské doma, ale i mezinárodní instituce, jako třeba, já nevím, asociace, které jsou, já nevím, ty mezinárodní organizace, ty tam jsou zahrnuty taky. Vlastně, i oni vlastně... A oni tam vlastně specifikují to, co jste tedy... Ano, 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 přesně tak. Takže i autora, ale vydavatelský dom. Ano, ano, ano. Samozřejmě, pokud vy si budete publikovat svoji publikaci někde sama u sebe, tak a někdo by používal váš text, tak by vás měl o tom informovat, ale samozřejmě... Nebo u univerzity, když vydává vlastní vydavatelský dom, teda... Ano, ano, měli by... A dohodu, ale buď zahrnuté... Je pravda, že nevím, jak se tam tohoto... Samozřejmě, tohoto jsou jakoby dána doporučení, že ti asociace, které jsou v té STM asociaci, si tohoto odsouhlasili. Aby se právě omezilo kontaktování, že například, já nevím, vy byste publikovali dvě fotky z našeho příspěvku, abyste neustále museli kontaktovat ty autorské domy, že žádáte o písemný souhlas. Proto si odsouhlasili nějaké to množství, ano, že pokud je to v rámci těchto limitů, tak je to vlastně na férové a transparentní bázi a není nutné vlastně kontaktovat ty autorské domy. Nebo majitele těch autorských práv. V případě primárních vydavatelských domů jsou to ty vydavatelské domy. No. Revize článku. Pokud získá autor zpátky žádost o revizi článku, tak je to dobrá zpráva. Recenzent nebude žádat autora o doplnění nebo nějaké přepsání, pokud si nemyslí, že ten článek má potenciál na to, aby byl publikován v daném časopise. Nepanikařit a ujistit si, že rozumíte správně připomínkám daného recenzenta. Potvrdit recenzentovi, dokdy vlastně jste schopni dané připomínky upřesnit, přepsat a poslat zpátky, protože editoři mají přesný plán, kdy například třeba přesný ten příspěvek, do jakého čísla by se jim hodilo, nebo jaké číslo se bude publikovat, tak aby věděli, aby si dokázali tu svoji práci naplánovat. Ujasnit si, že rozumíte připomínkám, pokud si nejste jisti, jste součástí publikačního procesu, protože o váš příspěvek je zájem, tak určitým způsobem můžete komunikovat samozřejmě zpátky, opravdu se ujistit, že rozumíte správně té připomínce. A doporučujeme přiložit krátký průvodní dopis, který ukazuje, že například tuto část jste doplnili o daný příspěvek nebo seznam referencí, ano, je doplněn o tenhle a na základě toho i ten text je doplněn. Nebo některé se třeba závažně mění, aby nějakým způsobem byl takový informovaný postup, jak jste postupovali při té změně. Protože se může stát, že samozřejmě ten článek jde zpátky třeba k jinému recenzentovi, někdy jde k tomu stejnému, ale hodně často jde třeba k tomu jinému, aby on věděl, jak se daný článek měnil v průběhu. Samozřejmě i vy máte právo danému recenzentovi poskytnout vazbu, že si nemyslíte, že jeho připomínka je relevantní a nepřejete si danou třeba část příspěvku změnit a naopak dokládáte třeba další zdroj, který dokládá váš část vašeho příspěvku. Takže i samozřejmě i takovouhle formou můžete komunikovat zpátky. Naši recenzenti mají od nás, teď čekám na potvrzení, že to tak bude, mají od nás i formu, jak by měli poskytnout tu zpětnou vazbu. Jo. Měla by být podobně strukturovaně, aby dokázali, není tam? Tak možná se změnilo. Já jsem měl tři články popsané do Electronic Library. Uh-huh. Dva články byly přijaté a třetí článek mě byl vrácen potom ke druhé revizi. Uh-huh. S tím, že po první revizi si editor ten článek vůbec nepřečetl, respektive on si vůbec ani nepřečetl připomínky recenzentů a vrátil mě to k druhé revizi jenom na základě toho, že recenzenti součástí toho formuláře, oni zakliknou major revision, minor revision na to. Uh-huh. To znamená, ta editorka, ona si vůbec nepřečetla připomínky recenzentů,
nepřečetla moji zpětnou vazbu a jenom na základě toho, co recenzenti zaťukují, mě to vrátila zpět. Tak já jsem se jí tedy jako ozval, že mi teda jejich připomínky recenzentů už přijdu jako irrelevantní, už mě tam fakt vytýkali věci, co byly jako mimo. Ona se mě omluvila, přiznala se, že teda vůbec nečetla recenzní posudky, že se řídila jenom tím, co bylo zapíknuto. Já jsem tedy jako měl před cestou do Ameriky a chtěl jsem to už nějak ukončit, tak jsem mi napsal, že bych byl rád, aby mě prostě do 14 dnů dala jako vědět, jestli teda to přijme nebo ne, přestala komunikovat. Takže já jsem jí tedy dal jasný deadline, jako dokdy jsem mohl ten s tím komunikovat, pokud se mě nalazby potom datu, pošlu to jinam. Poslal jsem to jinam, bylo to přijat. Takže říkám, to byla ale jako jedna, ale je pravda, že ty první dva články byly přijaty ještě za jiného editora. A tam potom došlo k výměně a nevím, jestli dneska ještě ta paní tam jako je. To už to pak potom se přestal slovo. Říkáte Electronic Library. Ale komunikovali s váma jakoby na začátku teda? Tak samozřejmě šlo to přes ten systém, že? Že jako jak říkám, ty dvou měsíců jsem dostal jako ty posudky, napsal jsem revizi, napsal jsem samozřejmě to a asi za, já nevím, 14 dnů nebo za měsíc přišla zase tady ta reakce a teďka jsem si přečetl ty recenzní posudky a říkal jsem si, dobře, ale jeden recenzen, takhle, tam to bylo, že v první kolo mě to prošli dva recenzenti a ve druhém kole čtyři recenzenti, z čeho jsem jako poznal, že jeden recenzen byl ten stejný z prvního kola, že určitě jeden se opakoval. Ten, co se opakoval, tak ten tuším už napsal accept. Potom dva recenzenti napsali Minor Revision a ten čtvrtý napsal Major Revision. A když jsem si přečetl ty posudky, tak jsem říkal, ale oni už tady po mně chtějí jako prostě věci, které v podstatě buď tam nějak mám, anebo které už jsou irrelevantní jako v tomto tématu. Proto jsem se tady ozval, napsal jsem té editorce a toto jsem jako ozval. A potom přestal komunikovat, takže vůbec nevím. A já říkám, tím samozřejmě nemůžu jako paušalizovat, no, jasně, to jsem celý dělal prostě, jo, ale přiznám se, že trošku mě to motivovalo k tomu, že jsem to poslal do jiného časopisu, jako by se loni jako napsal něco nového, tak to šlo to. Všechno mě tak vidí. Přesně tak, no, jako je pravda, že samozřejmě... Takže můj názor Open Peer Review. Open Peer Review. Otázka, kterou jsem foukl, No. Si o tom uvažujete. Protože myslím si, že potom ti recenzenti, když si to ani ta editorka prostě netroufí, tak to si myslím. Pokud můžu říct něco, co byste měli, tak to byste měli zavést. Open peer review. Tak jak to má biometrický cenzor. Samozřejmě open peer review se zveřejní ta jména a ty posudky po přijetí. Jasně. To znamená, že zachovám bind, ale... Jasně. A víte takhle, jenom když už máme takovou diskuzi, víte, jestli nějaké další vydavatelské domy tohoto plány, protože já jsem jako, tohoto teďkon jsem v kusné kuloárech jakoby zatím, neřešil. Takhle no. Zaznamenal jsem pocit, že ten Biomet, že to má. Ano, v dnešní době jak je to... Plus to tuším, a v Plus byla i publikována právě studie transparentnosti, kde právě byla jako ta diskuze, jako dělali jako kdyby tři studie v jednom, jak je třeba chování těch jakoby předplácených časopisů, jak je u toho Open Access a tam jako dospěli k tomu, že ono je to jakoby plus minus, jako to vyjde na stejnou, ale jakoby pro toho autora je lepší ta transparentnost. Že v tomhle tom směru. Ano, že to potom motivuje i ty recenzenty k tomu, aby si netroufli jako jenom tak třeba vrátit článek. Jo, tak jak byste třeba zmínila, že vám tady jako někdo naťukl jako článek jako k citování. Mně se to stalo, když hnedka první článek jsem poslal do toho Electronic Library, tak mě ho přijali dokonce hnedka na poprvé. Ale editor mailu, kde teda mě oznamoval, že přijal článek, jako no recenzent ještě navrhuje jako zvážit, jestli neocitovat tento článek. Tak v tu chvíli jsem si řekl, aha, takže jeden z těch autorů tohoto článku doporučeného je určitě tím recenzentem, chce si prostě namacitovat. S tímto se jako, když jako komunikujeme třeba s lékaři, citační mafie. Ano. Když to tak řeknu. Přijmeme vám článek, když teda tady k nám. No. Jo, to je jako... Takže se honí nějakým způsobem HIT, takže tam, pokud by bylo open peer review, tak věřím tomu, že ten recenzent už by si takhle nelajzl, že otevřeně pak někde bude napsáno, že vyzýval to autora citování nějakého článku.
Zvlášť, když by se pak ukázalo, že jméno recenzenta je zhodné se jménem jednoho z autorů toho doporučení. No, určitě, no. Já přemýšlím, tohle bych se musela zeptat redaktoru, jestli tenhle ten systém i nabízí ten manuskript, jestli tam je určitě nějaká funkce v tom, protože jakoby... Redakční systém, neredakční systém. No, protože to je systém, který prostě jakoby ty vydavatelství... Já nevím, co používá jako Biomet, ale tím, že spadá pod Springer, já nevím, Springer bude mít ne, asi nějaký redakční. No určitě, systém, určitě. A ten Scholar Run, to je takový jakoby asi jeden z nejznámějších, no. Takže si myslím, že pokud by to ti vydavatelé žádali, tak to je taky jakoby firma, která to jakoby dovytvoří a systémově to nastaví. No. Ale jasně, to je jedna zkušenost prostě z tisíců. Ne, ale já se na to určitě zeptám, no, protože samozřejmě jedna věc je to, jak jsem říkala, no, hodnocení. Potom se přesně takhle se stává tohleto, nebo v úzce specializovaných oborech ti autoři se stejně znají navzájem, jo. Takže přesně víte, jo, kdo to dostane, jako když no, to tak řeknu v uvozovkách, jo. Ono v přírodních videách no, jako nebývá až tak moc často double blind peer review, no, jo. To je spíš tam zlá, těch společenských vědních to bylo. Ono to tam jakoby, že to tam je, ale vy víte, kdo že to... Že je hlavně málo, že oni poznají, že to je rukou. Přesně tak, že to říkám, vy víte, kdo to dostane. Poznají, no. Ale zase ne, jak onkotávka, to by byly výzvy, nepřijali vám někde článek. Pokud vám někde omylem nepřijali článek, tak to pošlete nám na jiné stránky. Jo. No jsou právě takové časopisy, které vám řeknou, že vám to během dvou týdnů vydají, no. No, nebo takový ty, nějaký ty rychlý recenzní řízení no, za úplatu. Mm. Jo, když zaplatíte, tak vám to prostě uspíšíme a stoupete na mě máma. Ne, to už se blížíme ke konci. Já to sám nemám rád. To už se... Tak to horšou. Je to horšou. Samozřejmě, a tohle jakoby je to téma k diskuzi, protože já takhle aspoň mám to komunikováno od nás, že prostě pokud je váš příspěvek zamítnut, tak se snažte komunikovat zpátky, proč nebyl zamítnut. Jako samozřejmě tohle to je jedna z vazeb a bude to záležet na tom lidském faktoru, bez pochyby. Jo? Ti editoři jsou jakoby nějakou formou zaměstnány námi, a my se můžeme rozhodnout. Zároveň jsou lidi různě smělé. Přesně tak. A my se můžeme rozhodnout, jestli ten daný editor splňuje nebo nesplňuje kritéria a měníme editory. Prostě pokud editor prostě nesplní svoji práci, tak se prostě editor změní. Proto Emerald preferuje formu, kdy my vlastníme ten daný časopis. Právě proto, aby jsme mohli prostě komunikovat flexibilněji s těmi autory, aby se právě nestávaly třeba nějaká flopa nebo jako eticky nekorektní prostě věci. No. A samozřejmě pokud ta instituce prostě si chce vyjet svoji radu, tak my potom nemáme vliv a Emera takovéhle časopisy nemá pod svými křídly. No. Samozřejmě, pokud máte, jak jsem říkala, to znamená poslat zpátky prostě nějaký dotaz, co bylo v tom příspěvku nevyhovující a například které příspěvky nebo která část toho příspěvku se má změnit, aby potom byla vyhovující. Nebo naopak, když už ten recenzent vám napíše nebo editor, že ten článek opravdu je, jako nebude přijat a nevěděli byste třeba, jaký časopis dál vybrat, můžete požádat o pomoc při třeba hledání nového časopisu. Stalo se nám přesně úplně stejně, jak říkáte vy, že vy jste byl zamítnut, ale díky tomu, že třeba už jste to nějakou formou přepracoval, už se to potom někdy publikovalo s nás, nebo se nám stalo, že samozřejmě ten příspěvek už je zamítnut někde jinde a k nám už přijde a potom u nás už to recenzní řízení je mnohem snažší, ten článek už prostě prošel tím procesem. No. Takže tyhle asi zkušenosti budou jak z naší strany, tak prostě i z jiné strany. No. Tak, jak jsem říkala, na našich stránkách se snažíme autorům, výzkumníkům dát nějakou podporu, kde najdou další příspěvky, jak psát jednotlivé části toho příspěvku. Jsou tam nějaké grantové projekty, na kterých spolupracujeme. Máme tam takzvanou Emerald Research Connection, což je portfolio autorů, kde si vytvoříte profil váš, co je vaším záměrem, tématem, který právě
zkoumáte a máte možnost navázat spolupráci třeba s někým jiným, nebo někdo jiný má možnost podívat se potom do toho profilu a třeba kontaktovat vás, že má například zájem o spolupráci. Jak moc to ti autoři využívají? Takhle, využívají to, je to samozřejmě jakoby, i takové doporučení, které třeba dávají ti naši editoři, že když citujete určité lidi, tak například je třeba jim poslat článek, že tohle je práce, kterou jsem teď já vypracoval, a navázat takhle i ty vazby. Protože ty vazby tam určitě samozřejmě máte, víte, s kým spolupracujete, ale tyhle ty vazby jsou tím, že Emerald je mezinárodní vydavatel, tak tam můžou být vazby, které můžou být z instituce, ze země, s kterou současně třeba nespolupracujete, takže je to spíš takový ty širší vazby. No. Říkám, je to jedna z možností, kterou tam Emerald vlastně nabízí, že tam ten profil můžete vytvořit, to jakoby není nic, co by toho autor nějak stálo. Přidala jsem ještě něco maličko o Open Accessu, abyste věděli, jakou politiku zaujímá Emerald k Open Accessu. Open Access samozřejmě určitě víte, ale jenom jakoby pro zdůraznění, že Emerald je takzvaně Romeo Green Publisher. Platí to pro všechny tituly, kdy autoři si mohou dobrovolně uložit svůj článek do vlastního repozitáře nebo je využít k výuce. Říká, musí být ve formátu buď to preprint nebo sprtu s řádnou referencí na Emerald, tak jak jsem říkala na začátku. Vlastní repozitář znamená třeba vlastní webová stránka. Taky. Všechno. Všechno, ano. V rámci té vaší instituce, anebo třeba vlastní webové stránky. Tak to je uvedené. Vlastní repozitář. Ale já si myslím, že pokud tam je uvedena správná reference na Emerald, tak by to nemělo být ničím odlišné, protože jako jestli to je na jedné webové stránce, nebo se to prezentuje jedno, nevím o ničem, že bychom jakoby měli řečeno, že by to bylo nějak omezený v tomhle tom, no. Emerald má všechny své časopisy v současné době jakoby v rámci předplatného, ale kdo má nějaký grantový projekt a potřebuje publikovat v Open Access, tak publikujeme samozřejmě hybridní modelu. Tak, můžete grantovou tady teda nevím, jako jestli třeba od té doby, protože u toho Electronic Library to už je 3 roky, ale když můžu srovnat třeba Emerald a ten Elsevier, tak třeba u Elsevieru se mi líbilo, že když vyšel ten článek, tak zaprvé poslali mě potom odkaz přímo na tu finální vydanou verzi s tím, že tento odkaz je platný, tuším 50 dnů a můžu ho poslat jako komukoliv. Samozřejmě předpokládá se, že to pošlu zase někomu spíš odborné veřejnosti. A potom tam ještě měli, ježišmarja, tady toto, že můžu poslat ten odkaz. A teď mi to vypadlo. Ještě tam něco měli s tím plným textem. Ne, že bych to mohl jako kdykoliv zveřejnit. Jo, že to, že aj jako po uplynutí těch 50 dnů, že když pošlu mailem to nějakému třeba odborníkovi, jo, tak jako to neberou jako porušení autorských práv. Problém by rady, kdybych vyvěsil tím finální PDF někde jako na web. Tak to se mi jako zase líbilo, jsem si říkal, jo, je to takové korektní, že jakoby jsou ochotní tolerovat to, že vědci mezi sebou si dají tu vědeckou informací, jo, a že je zase dodržen ten model, že to nedá někde jako volně zastavit. Mm-hmm. To jako jsem nějakou asi... Já vím, že pokud... Nevím, jestli třeba jste k tomu... Emerald pošle autorům odkaz s tím do toho plného textu a měl by dostat přihlašovací údaje, aby ten jeho příspěvek byl stále přístupný. To jo. Ale šlo spíš o to, že jsem mohl vlastně se svými kolegy sdílet, že jsem mi poslal článek. Jo, a ten odkaz fungoval opravdu těch 50 dnů. Tak já to si napíšu. Jenom jako, že se mi to jako autorovi líbilo a já jsem ani neměl nějak potřebu někde ten odkaz zveřejňovat. Jasně. Emila teďkon má úplně nově, je to minulý týden, jsme vlastně dostali zprávu, že vlastně budeme teďkon fungovat na bázi article level publishing. To znamená, jakmile ten článek bude přijat nebo projde tím mrtvým řízením, tak se hnedka vlastně bude objevovat na internetu. Což ten Elsevier dělal taky. No. Jako ta article impress, že jo? Tak. No.
to teďko Emerald bude mít pro všechny svoje články. Samozřejmě potom jsou tam early size, to jsou články, které jsou jakoby publikované, které jsou ve frontě na ten čištěný časopis, ale article publishing bude, že se nebude čekat prostě třeba na vydání celého issue, ale hned, jakmile článek bude schválen, tak se hnedka objeví. To určitě pro autora atraktivnější, že ty informace se dostanou. Takže to teďko jakoby je pro Emerald úplně jakoby novinou, article publishing. Pro ten hybridní model máme nastaven tu finanční částku pro všechny časopisy úplně stejně, nemáme to rozděleno podle nevhodu třeba nebo kvality časopisů, jak někteří vydavatelé mají. Pak je samozřejmě ta poslední verze, takzvaně čistě open accessové časopisy. Emerald nemá zatím žádný takovýhle časopis, nicméně zřejmě příští rok bude jeden z našich časopisů open accessový, takže se chystáme jeden z našich časopisů převést do formy open accessu. A Emerald má nově na svých stránkách časopisy, které vydáváme, nicméně stále zůstávají ve vlastnictví těch institucí. Jo. Ale jedná se o open accessové časopisy. Časopisy, které jsou v rámci předplatného, jsem říkala, jsou námi primárně vlastněny a my vlastníme k tomu všechny autorská práva. Co se týče open accessu, tak máme teď už asi 14 časopisů a od roku 2018 bych mělo dalších asi 15, možná až 23, to znamená, že už bude třeba skoro 30 časopisů, které jsou open accessové časopisy a jsou stále vlastněny těmi institucemi, nicméně my je kompletně jakoby vedeme tu ediční a editorskou politiku. Takže tyhle ty časopisy vlastně a jejich příspěvky jsou autorům a čtenářům k dispozici. Takže pokud byste, tak vám je klidně ukážu. Tak. Tady jsou některé odkazy na nějaké zdroje. Jsou tam samozřejmě seznamy různých periodik, časopisů a publikací, když hledají autoři, kde publikovat svůj článek. Je tady třeba databáze Phrasebanks Manchester University, která doporučuje studentům často používané fráze v akademické publikaci. Jak jsem říkal, a plus tam ten jeden odkaz na profesora Turkmana a jeho jakoby, příspěvek, jak psát akademický příspěvek. A tohle už je z mé strany, z té prezentace všechno. Pokud máte dotazy, tak se ptejte, případně vám mohu ještě na našich stránkách jenom v rychlosti ukázat nějaké ty věci, které jsem zmiňovala v rámci prezentace. A pokud byste měli zájem o nějaké bližší informace pro uživatele, není problém, jsme si měli něco poskytnout, nebo jděte mi vědět. Zeptal bych se, máte vy sama jako zkušenost, že jste publikovali? Já teď nevím, teď je jedno, jestli Emerald nebo někde jako zahraniční časopisy jako článek? No, já jsem teďkom právě dopsala svoji závěrečnou práci. Takže teďkom právě jsem jakoby zvažuju, že bych tu práci se pokusila převíst. Ale jakoby nemám práci s akademickým článkem, já mám pouze zkušenost jakoby s vysokoškolským jakoby systémem. No. Právě jsem se dodělala MBA a samozřejmě jakoby finální diplomová práce MBA je už jakoby formou. Já jsem tam, protože mě jako právě jakoby zajímalo, že vy v rámci profese samozřejmě budete na tom jako dobře s angličtinou, jestli byste jako ten článek psala přímo sama anglicky a nechala si udělat korekturu od její mluvčí, anebo jestli byste si to napsala v češtině a nechala to. Já mám hrozný problém, já vám to řeknu, já totiž jakoby jsem. No, taky můj problém jakoby s češtinou, no. to není jakoby to, ale s psanou češtinou jakoby stylicky správně. Čeština mě přijde, že je hrozně těžký člověk, hrozně těžký jazyk. A potom třeba já, když mám určitou formu, třeba my dostáváme marketingové věci v angličtině a já je mám napsat jakoby přeložit do češtiny, tak se mi to, jak jsem to dělá strašně těžký. Pro mě ta hlava prostě líp mi ty fráze naskakují v angličtině a já teďkom jakoby dostala jsem vlastně ohodnocení téhle práce. A v rámci angličtiny mi tam bylo řečeno if not perfect, no, takže jakoby já nemám pochybně ani
Já se tam, protože jsem třeba psal právě do toho elektronika v library, tak jsem napsal ty články anglicky a dal jsem to ke korektuře rodilé mluvčí. Tam je tam samozřejmě jako udělávaná úprav, řekněme 10% jako byly ty úpravy. A potom, když jsem psal do toho Elsevieru, tak to jsem narabil jedna jako vyučující angličtiny. Ta mě říkala, lepší je, když to napíšete česky a ten prostě profesionální překladatel z rodilý mluvčím to dají do té angličtiny. Je fakt, že když jsem potom porovnal ty texty, tak jakoby z hlediska angličtiny ale budou oba správně, protože prošli kontrolou rodilého mluvčího. Ale je vidět, že to, co prostě šlo z té češtiny do angličtiny, že je tam možná místa profesionální angličtiny. Protože spíš jenom takhle jako třeba moje zkušenost jako s tímto, že když si člověk není úplně tak jako, jasně, pokud někdo má to CA a potom tak se očekává, že už prostě, ale takhle moje zkušenost jako člověka běžného uživatele angličtiny, jak i na radu vlastně vyučující angličtiny na vysoké škole, tam mi právě říkala, já vám to klidně opravím, tu angličtinu, ale pokud chcete mít maximálně profesionální prostě ten text, tak je lepší skutečně začít od té češtiny a překlopit. Jo, proto jsem tam to, jenom říkám zkušenost. Takhle, jako já třeba tenhle ten problém mám s němčinou. Protože němčina prostě často, když jsme prostě dělali překlady, když jsem studovala ještě němčinu, tak já jsem němčinu vždycky brala za špatný konec. Protože ty překladatele, a to je právě to, že když jste prostě poslal text česky, tak on neopravuje chyby a on jde úplně jinak. A to je právě ono. A já třeba ten problém v angličtině asi nemám, protože jsem prostě, že já psala vždycky všechno v angličtině. Pro mě je problém to psát v té češtině. Já to jakoby nemám nastavený správně česky, mě to opravuje můj manžel, protože to má zase češtinu výbornou. Já mám fakt problém s češtinou, ale vím přesně, co s tím myslíte. Já se mám takhle problém s němčinou, že prostě já když něco překládám, tak to vezmu úplně odinut. Jo? A to potom samozřejmě chápu někomu, kdo třeba nemá tu angličtinu tak dobrou, je možná potom jednodušší. A pak napsat česky a nechat si to takhle přeložit. Protože jinak jakoby opravovat nikdy znamená třeba i přepsat celý odstavec. To bylo právě to. A zvlášť parafrázování. Zvlášť parafrázování prostě z jiných zdrojů. A to bylo právě to u toho článku, jako kde jsi měl problém jako v ten Electronic Library, že přišla to druhá revize. A vlastně ten text už dvakrát provedla rodilá mluvčí, Josi Reska. A oni vlastně i v druhém recenzním posudku měli zase výtky té angličtiny. A to vím, že tu holku tehdy fakt natrklo. Že ona tehdy, proboha, co ona mě tehdy napsala, jako, no, padlo tam vulgarismu, ale pak se cítila už jako dotčená, protože říkala, hele, ty to máš prostě teď ode mě zkontrolovaný, to, co on ti tady vytýká, tak to je prostě už jenom o tom, tak jak my, když budeme mluvit v češtině a řekneme si, že máme popsat tady třeba tu tabuli, tak každý máme svůj styl. A ona mě tehdy napsala, já jsem ji to opravila svým stylem, jiný člověk to napíše, třetí člověk zase úplně jinak. Teď už je ten recenzent opravdu hnídobých, pokud je o to angličtí. Jo, to vím, že tehdy fakt ona jako mě napsala jako takový, že se jí to už jako dotklo, že říkala, fakt už nevím teda, co chtějí. Jo, a na to konu jsem prostě, jsem se zeptal té editorky, jo, jsem jí to napsal a jo, už to bude konec. Takže moje zkušenost spíš už radši jdu toho cestou, že radši to nechám prostě od toho profika přeložit. A toto vlastně ale odpadne je... a zároveň potom vlastně už jenom řeším ty věcné připomínky, jako ty recenzenty. Jako tohle jako je pravda, že každý se asi musí zvážit, jak tu angličtinu na jaký úrovni to má, no, protože... To je rodilý mluvčí, je tam nezbytný, ale to je to fakt člověk nějak nežije, neživí se to jako tím jazykem. To bylo fakt anglicky, tak to radši pak je to, je to tak, no. Je to tak, že ten jazyk prostě se chápe jinak, no. Jako, já když třeba vidím, jako, že třeba i často nám posílají věci, dostanou nějakou zprávu a já mám jakoby, informovat jakoby, knihovnice třeba v Čechách, tak já třeba mě to říkám, někdy třeba jakoby, zase naopak, jo, říkám, že jsem dělala jako blbce, že já to třeba musím prostě úplně jiná. A zvlášť třeba na pro akademickou půdu v Čechách, mně přijde, jakoby, že ta angličtina se vůbec třeba nikdy nehodí. Jo, no je to prostě pro mě hrozně těžký prostě překládat určitý některé věci a správně formulovat. Samozřejmě jakoby jednodušší jsou potom takové ty věci, kdy jakoby, ty obraty mají prostě úplně jiný významy a v tomhle je to
Ale jako každopádně musím říct, že vy jste trošku inovovala tu přednášku proti tomu těhotě MZK, že pak snažil jsem se jako těch rad držet. A říkám, spíše jako tam byly nějaké formální náležitosti typu, bylo by fajn ještě toto dovysvětlit, že třeba že člověk je právě zabředlý do toho svého oboru, přijdou mu ty věci jasné, a potom hodně pomůže i to, že si člověk napíše ten článek, tak dá to přečíst kolegům, odhradek, jako kolega nebo ještě druhý jako přišli a řekli, hele, to vůbec nevím, co ty máš na mysli. No. Takže takové interní recentní řízení hodně pomůže, jako můj osobní pocit jako zatím jako byl, že ono v skutečnosti není dost tak těžké, aspoň teda knihovnictví publikovat jako v závěrečných časopisech, když si vezme jako srdce. Ještě je dobrý příklad. Ještě je dobrý potom tomu kolegovi jako si dělat takovýto interní peer review, že prostě to dát tady Frantovi a tam. Tady máš tu metodu a zkus se na to pojasnit, to je srozumitelné. No jasně, no. A zkus si podle té metody tam něco, a on třeba přiznat, že to nefunguje, jo, takže. Jo, aby tam, jo, konkrétně třeba ta metoda by byla taková jako recyklovatelná, když se to někomu posune třetím, aby to byl podle toho schopen pochopit a něco udělat. No. Já jsem teďko měla u té své práce, kterou jsem teďko psala, jakoby samozřejmě to je jakoby na jiném formátu, ale nicméně já jsem jim psala ve formátu 9000 slov, jo. 9000 slov je klasický příspěvek jakoby do článku, jo. Že práce zahraničí se nepíšou tak na 150 stránek, jo. Takže 9000 jsem musela dost jakoby kondenzovat materiály a měla jsem vlastně, já jsem psala slovovostní marketing ve veřejných knihovnách, jak propagovat online databáze ve veřejných knihovnách. A jakoby, pak zpětně jsem říkala, jakoby, mám v svojí prezentaci a přesně takhle jsem jakoby, si postupovala sama, když jsem dělala ty klíčové slova, když jsem psala abstract, jsem hnedka hledala odkaz k nám do databáze prostě jako, a nikdo mi třeba v Redfordské univerzitě neřekl, aby psala prostě abstract strukturovaně, ale zase jsem ho napsala prostě strukturovaně, už takovýhle ty věci jsem jakoby takovouhle formou dělala a nedostala jsem k tomu žádnou, jakoby, naopak jsem dostala, že, ta, že to se to četlo jakoby hezky, strukturovaně. Takže jsem jakoby vycházela taky z těch mý prezentací, tady, co jsem měla, no. Že to obecně platné, nebo jasně, každý vydavatelství nebo časopis to vybíjí jinak, ale že lze to brát. Já si myslím, že ano. Já jsem se snažila tu prezentaci takhle dělat obecně, samozřejmě jako ty zkušenosti já mám vždycky jakoby s vámi a i s dalšími, jakoby, kdy publikujete. Že třeba jsem se bavil tam s doktory z lékařské fakulty, tak oni právě nejčastěji jako narazili na to, že zapomněli některou z věcí, no, třeba jeden mi říkal, no, oni mi vrátili článek v jazykové stránce, teď, když slyším vaši prezentaci, tak vím, ano, měl jsem to dát oddělení v Číně. Jo, jenom takovou základní věc, oni jako opomenou, jo, takže, jo, je to, to je jenom to, jak se to ten člověk prostě jako vezme. Jako je pravda, že třeba v rámci, a je to se teď dávalo tu z té vaší prezentace, vy jste mi potom posílal, když jste dělal pro nějaký kurzy. No, jasně, tak jeden materiál. No. Tak vím, že jste tam měl třeba psaný, a to třeba se u nás tolik jakoby není relevantní. V těch lékařských oborech, když se píšou ty metodologie, aby správně popsali, jak ten výzkum proběh. Protože to třeba časopis SEL, ten to vyžaduje úplně přesně, no. Ten to má tam někde snadé, že musí být podepsaný. Aby, přesně tak, aby se prostě, já nevím, nějaký, já nevím, třeba ztráty na životech, nebo prostě nějaký zranění. Aby laboratorní postupy. No přesně tak, no. A tohle to jsou určitě jakoby kritéria, které třeba pro popis, já nevím, jakoby v managementu nebo v těch vědních oblastech víc jakoby nejsou tak relevantní, ale třeba tohle jsou věci, které jsou víc konkrétní pro určitý typy oboru, jo. Ale jinak si myslím, že ta prezentace je dělána jako všeobecně. Jenom tam učil jsem zaváhal, tak jak byste na začátku říkala, že používat ten trpný rod, spíš jsem se potom ve výsledku jako setkávala třeba ta rodilá mluvčí, co mi dělala ty korektury i potom jako na té vysoké, jak mi říkali, no on je lepší použít spíš ten, jak se to říká, ten autorský plurál. Jo, takže spíš potom jsem psal vždycky v tom autorském plurálu, ale je pravda, že když jsem si přečtu několik těch čísel, tak třeba v tom Epin Kajvej tam byl ten první rod, ale to Elze byl tam, že používali ten autorský plurál. Že ano, zase platí pro plynoucí prostě pár čísel. Určitě, protože hlavně každý ten časopis může být specifický i tím stylem, že jo. Pokud budete psát, já nevím, review, tak můžete psát jakoby víc při temným čase nebo tohle, ale pokud budete psát jako... Mně to právě jako přišel ten autorský plurál takový zvláštní, že píše jako i no, jedinec a oni mi říkali, ne, to je v pořádku, když píše jeden, tak se používá prostě ten autorský. Já mám na vás otázku, já rodila mluvčí, pracuji s jazykem,
alebo je len rodila učil, ale to je dosť výrazná vec, pretože predsa keď študoval človek, ktorý je prekladateľ, z odbornosti mám sestru, takže ono porovnanie s tým rodinným učili niečo iné. Ono je to ťažké, toto zrovna bola teda ako rodina mluvčí, postup, má ostudovanú psychologii, tak. Ale zase, když jsem psal pro ten Elsevier, tak mi to přikládala ten článek profesionální firma, kde, byli, kde to jazykovou korekturu udělali dva rodinní mluvčí, z čehož jedna byla vyučující angličtiny z Londýna. Recenzentní editorka měla připomínky k angličtině, tam bylo něco, vím, že už hnedka někde v abstraktu, že bylo jako použito takové obraty jako typu méně než a podobně. A zatímco ta Američanka preferovala few, tak zase Britové použili tuším, já už nevím, prostě nějaký jiný pojem. A vím, že potom jsem se na to, potom druhou, při té revizi, už jsem nechal jako ty korektury udělat přes tu jednu vyučující angličtinu jako na fakultě. A ta potom říkala, že ten její rodinný mluvčí řekl, no víte co, no, obě varianty jsou možné. Ona prostě ta Američanka preferuje toto, použít few, tak když to tam chce, tak ji tam prostě napíšeme few, ať mám prostě v klidu. Jo, to je to úplně to stejné, prostě synonyma, jo, jako v češtině taky někdo použije mnoho, někdo použije moc. Jo, to a můžeme se přijít do toho. A jako třeba jsou odborní vyvíraci, jako že jsou schopni to přeložit tím. Tak samozřejmě ten... Nemají jako s tím problém, ale když jsem viděl, že třeba nějaký jako výraz jako ne nerozumí, jo, ale bere ho jinak, tak jsem jako třeba odkázal na nějaký článek knihovnický, aby jako viděli, že už dřív byla publikována nějakým Britem, jo, nějaký jako obrát a v tu chvíli jo, jasně bez problémů. To chce hodně tu spolupráci, může na CETEC u nás, že mi jako říkali, že podělat, že ti vědci prostě musí úzce s tím kolektorem prostě spolupracovat a vysvětlit mu tam nějaký ty genu, nějaký co, že tak článek časopisu, tak tam je to... Ale on byl i taky psán úplně jakoby jinak, než třeba tohle to. Já když jsem někdo psal tu svoji práci, tak jsem třeba tady z toho hodně vycházela. Opravdu jsem si, tam jsou prostě ty jednotlivý jakoby, třeba úvody nebo i prostředky těch jednotlivých jakoby věd a potom vlastně do toho člověk může vkládat ty myšlenky, takže věřím tomu, že prostě díky tomu možná ta moje recenze na tu angličtinu. No. Nejlepší je opravdu zkusit napsat ten článek, projít si tady tím jako kulečkem a člověk potom už jako po druhé, po třetí jako většil se má vyvarovat a už si nějak vnitřně dělá recenzní posudky, že si hnedka řekne, aha, tak toto nemusí být jasné. A taky teda, co se mě jako osvědčilo, tak třeba ten abstrakt, že úplně původně jsem místo 250 jsem vyšel na 300 slov a potom jsem to fakt dal tady odvílenou včera a říkám, hele, potřebuji se dostat do 250 slov. Bez problémů, že to najednou oni použití rodili určit takové obraty, co mě nenapadnou a prostě ten jsem se tam zůstal a zkrátil do 50 slov, já jsem na to koukal. A tak věřím tomu, že ona kdyby studovala češtinu, tak já bych taky vždycky byl lepší. Dobrá, já jako vám dala se vždycky udělat, takže to byla taková ta americká rodičina a americká rodičina je rozdíl. No je to rozdíl, no ono taky potom se záleží. Mě zase když se koukám někdy na tom. Jako to by byly konkrétní případy, jako jo, to by se mohlo být, protože je samozřejmě... Asi vyžadujte rodilého mluvčí prostě jako britské angličtiny. A nebo bych mohla doporučit, podívejte se, kdo je editor dnešního časopisu, je to, jestli to je z americké instituce nebo z britské. Asi takhle bych ještě nebo... mohla maličko, jako jo, poradit. No, tak to bych asi udělala já, když bych jako... No, nemáte vůbec za co.